Takže po vstupu do budovy vidíme prosklenou střechu, kam se až dneska podíváme. Takže toto je hlavní vstupní hala. Tady byla recepce a ostraha. Už to tady je hodně vybrané, takže chybí pult. Dokonce se nám tady dochovalo i nějaké původní umění. Zde přístup do restaurace. Tady tma. A tady máme jídelnu. Je to tady takové rozbombardované, protože tady střílejí policajti, hasiči, cvičně, jak můžete vidět. Tak tady máme i nějaké terče. Tady potom stylové provedení dveří na záchody. Ty už jsou teda po nějaké novější rekonstrukci. Takže to je ještě ta veřejná část prostoru pro návštěvníky hotelu. Tady nevím, jestli byl nějaký obchůdek, trafika. Moc se toho asi nedozvíme. Každopádně ta stěna dřevěná je původní. No a to jsme teda ještě pořád v tom větším objektu. V tom spodním, tak jako v tom nízkém. Takže tady vidíte různé technické zázemí. Zde je nákladní výtah transporta, který obsluhuje jenom dvě stanice. Suterén, první patro. Takže spousta takových prostor, o kterých nemám ani ponětí, k čemu původně sloužili. Jsme po dvě z výtahy a víme, že jeden z nich funguje. Tenhle to asi nebude. Takže jsem zpátky v hlavní hale a kroky imaginárního hosta jdu teda do nějakého ze svých pokojů. Tak dejme tomu, že mám pokoj ve 14. patře, takže použiju jeden z výtahů. Tady už se chytám, výtah je připraven. Co se týče výtahu, tak můžete vidět rok výroby 88, ale to znamená, že ten výtah je po modernizaci, takže dáme si tady tu 14. No a je to docela rychlý výtah. Takže sledujte, jak rychle vyjede 14 pater. Jsme v té 14. Takže když bych začal popisem chodby, tak tady toto je chodba z výtahy. Je tady několik, jak vidíte. A zde už je potom chodba s těmi byty, respektive s nějakým příslušenstvím. No, byl to hotel, takže nevím, říkám byty, ale myslím prostě apartmány, pokoje. Jak chcete. Takže tady se můžeme podívat do jednoho z těch bytů. U Makartové bytové jádro, které prošlo takovou tu renovací z 90. let. Nalepené kachličky na ten U Makart, samozřejmě gumové. Nějaký speciální nástřik. Zkrátka, aby nikdo neviděl, nepoznal žádná návštěva, že máte U Makart. Samozřejmě návštěvy do hotelu nechodí, ale kdo to měl doma, tak ten doma si to taky lidé prostě dělali na těch U Makartech. Tady vidíme původní kivná okna a už docela krásný výhled a to jsme jeli prvé v té 14. Já nevím, jestli ty okna tady nemají nějak zabité, aby nešli otevírat. A jde otevírat. No, to je krása.
To už se dneska nevidí. Takže si ho nějak vyvážíme. Tak. Takže kýpne okno. No, dneska už se to vyrobit nedá, dneska už nikdo nevyrábí. Já mám tady tohle otevírání rád, je to takový styl. Samozřejmě ženské budou namítat, že to je nepraktické, že z toho padají děcka. Nevím co všechno. No, ale je to styl. Tak jdeme dále. Vlastně mi byty je poměrně členitá. Ale díky různým úskokům a hlavně tady tomu konci je dobře osvětlená. Takže tady máme přístup na loďii, kterou obývají holuby. Nebudu tam ani lozit a vlastně štítové okno, které tady nám zaručuje přísun světla. No, tady asi udělejte představu zhruba o tom půdorysu. My jsme teda tady. Byli jsme v bytě někde, myslím, tu. A takhle nějak to vypadá. Takže jdeme se ještě podívat. Ať máme to typické podlaží za sebou, tak si to takhle celé projdeme v rychlosti. No, schodiště, k tomu se za chvíličku dostaneme. Takže jdeme dále. Je to tady tak rozbombardované kvůli tomu, jak tady cvičí ti policajti, hasiči. Nevím, kdo co všechno ještě. Společenská místnost, ano. Takže obyvatelé těch hotelových pokojů měli tady místnost, kde byly televize a tak dále. Prostě nějaké to kulturní vyžití. A tady by měla být společná kuchyňka, ale se tam nedostaneme, takže si můžeme na ně mrknout o patro níž. A zde tady další chodba s dalšími byty. No, ty byty jsou všechny stejné, takže to máme vlastně po vstupu. No, dobré, tak dveře zavírat nebudu. Nikdo určitě vykopl, takže po vstupu vlastně předsíňka. Tady možná byla původně vystavěna skříň na konci té chodby. Větší místnost. A už zmíněvané bytové jádro u Makartové. A menší místnost. Takže to je jedna ta buňka, jeden ten hotelový pokoj neboli byt. Samozřejmě půdorysek nechci chybět. Tak tady máme trošku nějakou vzduchotechniku, ta je tady hodně silná na takový vysoký dům. Tak a pro úplnost ještě teda další chodbička. Máme tady zase loďí? Nemáme. Máme. Takže vidíte, že to je víceméně stejné. Jdeme se mrknout na to schodiště. Jak vidno z plánku, budova má dvě schodiště. Tak my se na jedno z nich podíváme a konečně vám odhalím, co je to za konstrukční soustavu, protože různé typy paneláků od sebe poznáte buď zvenku, pokud teda nejsou zateplené, a nebo zevnitř právě podle prostoru schodiště. Takže tady vidíme, že to je dvouramené schodiště se zrcadlem schodiště, to je ta mezera, tomu se říká zrcadlo schodiště. Krása. A dvouramené schodiště, a teď je potřeba se zaujmout na ten tvar těch schodů. Takže když si tak ukážeme z profilu, tak vidíte, že to jsou vlastně schodnice s výřezem, takhle ostře řezaným. Ještě to, že existuje varianta, která je úplně krásně takhle zakulacena, respektive krásně, mysleli by zlíbit tohle provedení hranate. No a tenhle tvar schodu může mít jenom jediná soustava, a to je konstrukční soustava VVU ETA, u které ovšem dvouramené schodiště je spíše výjimkou. Nicméně ten tvar těch schodů z boku má stejný jako klasická bytová ETA s jednorameným schodištěm. No a tady tahle malá okénka, ta se u té ETY také používají na chodbě. Teda používají i soustava Larsen Nielsen. A pak tady ještě máme konzolky, které nesou mezi podestu. Což je také znak těchto dvou soustav. Tak zkusíme se ještě tady podívat na tu kuchyňku. A našel jsem kuchyňku, která je otevřená. Takže po dveřích vstupujeme do dveří, zde máme rozvody, vzduchotechnika a tak dále, co pak to tady máme. Ekologicky nezávadné. Tak jo, takže asi tady jeli bez asbestu. No, zde byla teda původně plechová linka Norma, už je asi ve sběru. A tady jste si mohli rovnou něco malého sníst. To jste si tady ukuchtili, takže tak to vypadá společná kuchyňka. Tady potom ještě zajímavostka, místnostka pro uklízečku.
Ale zase budu muset přepnout na širokouhlou kameru. A jdeme do té místnosti, takže podívejte se, zavřu za sebou. Tak a máme tady krásnou prostornou garzonku v Praze s oknem, s bytovým jádrem. Za krásný, nevím kolik milionek. A bude to hned pryč. Krásná původní koupelna. I se zrcadlovou skříňkou s osvětlením. A teda dost vtipů. Není to garzonka za milion, je to teda pokoj pro uklízečku, takže uklízečka se tady mohla okoupat, když se hodně spotila, nebo nevím, čemu jinému by bylo bytové jádro. Pak ještě na každém patře byly takhle na konci prostory pro uklízečku, respektive pro personál, takže tady byly nějaké regály na ložní prádlo a tak dále. Komory jsou tady. Takže tento prostor patří ještě personálu. No, nám už by tady měl pomaličku dojíždět výtah. Ano, máme ho tady. A pojedeme kam až to půjde. Takže 19. No tak zavírej, zavírej. To jsou ty nové výtahy. Jsme v 19. Víš, už nás výtah nevyveze. Takže opět ta místnostka pro personál. Ale pozor, v tomto patře vlastně je to naopak. Respektive jinak, tady už jsou z toho záchody. Asi pro ten personál, těžko říct, dveře už tady nemáme. No, co nás tady v tomhle patře zajímá? Jinak, co se týče toho bordelu po těch střelcích, tak vlastně čím jsme výš, tím víc je to rozestřílené, takže asi rádi střílí ve vysokých patrech. Tady máme potom jídelnu, respektive jídelna, tohle bylo myslím disco. Takže tady byly diskošky. A je tady i terasa, takový ochoz, ale je to zabedněné, do těch dveří se nedá dostat, protože se otevíraly a byl tady problém s průvanem. Takže jenom nakoukneme. No, takže komu bylo horko s tancováním, mohl se schladit na terase s výhledem na Prahu. No, pak tady ještě hodně stylová věc. Tady je nějaká teda kuchyňka, která pokračuje, zase nějaké zázemí pro ten personál. Ale tu stylovou věc jsem nenašel, ale já ji najdu. Tady je ta stylová věc. Záchod s nejluxusnějším výhledem v celé Praze. No a tady z tohoto luxusního záchodu se pokusíme dostat sem, na střechu. Takže jdeme dále. Na střechu pouze po schodišti. Takže teď se můžeme ještě znovu prohlédnout to obrovské zrcadlo schodiště. Tak. A jak to tady vypadá? Vypadá to dobře, mříž není zamčená. Takže zde. To jsou prostory. Samá kabeláž, nejspíše od operátoru. Na tři západy, bacha na to. Tak. A jsme teda na té střeše, kterou jsme viděli z toho záchodu. Můžeme se teď pro změnu podívat ze střechy na záchod. Takže někde tady. Tady myslím ho máme. Jak vidíte, nahoře jsou jináčí okna, takže tam už záchody nejsou. Takže opravdu záchod s největším výhledem tady. Takže toto máme střechu. No, ještě se podíváme na jedno kouzelné místo. Tady je pak další střecha. Tady máme strojovnu výtahu.
To je strojů. A dáme si ještě tu vyšší střechu. A taky tu nejvyšší střechu. Tak. A jsme na střeše s úžasným výhledem na jižní město. Z Ostravy. Takže prošli jsme celý barák. Doufám, že se vám to líbilo. A přečtěte si i článek tady k tomu baráku, protože hrozí, že ho zbourají, což by byla podle mě škoda. Tak čau.